Herec a hudebník Jiří Macháček je dnes hostem DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer. Udělal z vás koronavirus samotáře? Myslím si, že do určitý míry samozřejmě ano, že se nemůžu stýkat s nějakýma lidma, ale zase na druhou stranu jsem v okruhu rodiny, takže a ty přátelé mám někde na samozřejmě vlastně tehdy nebyly ty sociální sítě, takže teď jako vlastně svým způsobem můžeme komunikovat nějak i jinak. Že se necítíte osamělý? Osamělý se necítím, to věru ne. Aha. Vidím to na některých kolezích tady v práci, jakože se těšíte do práce, jakože z toho, kde jsou doma a prostě musí dělat možná jako jiné činnosti, než normálně dělají, takže jako rádi přijdou do práce. Tak by mě zajímalo, jestli jste se sem těšil z tohohle důvodu. Jo, ale popravdě řečeno, vy jste mě vytrh z práce, já jsem zavalený, jako já mám teďka nádherný období, teda musím říct paradoxně, protože já vlastně mám spoustu času na to, abych se soustředil na psaní písničkových textů. Takže já teď vlastně vždycky, jak když nebyla tahle krize, tak jsem byl furt něčím vyrušovaný. Museli jsme jezdit na ty koncerty a říkal jsem si, kdy já se zasoustředím a budu něco psát. A teď mně to přišlo úplně vlastně, já nechci říkat, že to je jako vlastně pozitivní období, ale jsem už takový, že ty pozitiva hledám vždycky v téměř ve všem. Takže máme vlastně dobře. Já se mu omlouvám. No. Vlastně, a to je hezký. Dobře. No, když se vrátíme k samotářům, tak když se řekne samotář Jiří Macháček, tak pravděpodobně drtivá většina lidí v Česku uvidí tuhle scénu. Čo, máš to tady fakt super. Počkej, nech to. To je skvělá muzika. Co to je za muziku? To je státní hymna, ty vole. Jo, vlastně, státní hymna. No, já jenom, že ji nehráli takhle dlouho instrumentálně, tak jsem na ní zapomněl. Máte rád vlastně samotáře? Ten film? Bezpečně, já jsem za samotáře vděčný jako za nádhernou etapu v životě. Celý to natáčení vlastně, jako chtěl bych říct, že na něj vzpomínám, ale... No tak má to vliv na krátkodobou a možná i dlouhodobou paměť, ne? No je pravda, že jsem jako poměrně hodně kouřil tu marihuanu během toho natáčení a spousta věcí třeba si možná ani nepamatuju, ale to, co si pamatuju, tak jsou vlastně samý krásné věci. To znamená, že to, jak jste měl pořád jako vyplavaný oči jako mírně, tak to prostě vlastně byla realita. My jsme se tak dohodli s Davidem Ondříčkem, že do toho půjdeme tímhletím způsobem. Takže to, jako opravdu to byla dohoda? To byla dohoda. No. Já jsem na začátku vlastně říkal, že mám dvě možnosti. Buď, že to teda musím zahrát, nebo že teda se to teda důkladně naučím, ten text, a David říkal, no a kterou možnost preferuješ? A já jsem říkal, no já bych právě zkusil, že bychom do toho šli z ostran. A takže to dopadlo takhle, že jsme do toho šli z ostrano. To by mě vlastně zajímalo, jak se na to potom dívá z druhé strany ten štáb. Když tam má člověka, který ten štáb, do toho jde z ostra. Ten štáb, k tomu David dal dohromady skvělý mladý štáb. Tehdy jako vlastně to bylo dost ojedinělý, že ty lidi byli poměrně mladí, některý z nich ani u filmu předtím nedělali. Aha. Takže to neměli vlastně s čím srovnávat, byla to pro ně jako vlastně nová byli, věc. Byli takový jako, bylo to mladý, čerstvý a hrozně to tam jiskřilo hezky. A samozřejmě třeba rekvizitáři ty měli nakázáno, že mi budou vyrábět ty jointy a že kdykoliv si řeknu, tak dostanu ten joint, ale že nesmím dát zakouřit nikomu z toho štábu. To bylo hned první den. No pardon, jako opravdu? No. Fakt jo. No jasně, no tak to by končily 90. leta. To je pravda. 99 se to natáčelo. 99 se to natáčelo, 2000 to mělo premiéru, no. To znamená, že vy se na to někdy podíváte, na ten film? Já jsem se na to podíval teďka v Litoměřicích, jsem to viděl v letním kině asi se čtyřmastama diváků, kde to tam dávali právě u příležitosti oslav 800 let města Litoměřice. Mm-hmm.
tak to dávali ještě z 35 starý z filmu, to pouštěli v letním kině. A tak jsem si to hezky připomněl. Ještě ten materiál filmový, ta 35 vlastně jako takový jako nádherně jako vyšeptaný projektor a všechno to bylo takový retro, no. Jako z mého pohledu, když si na to vzpomenu, tehdy, když za Samotáři byli v kině, když jsem to viděl a jako co to udělalo v mém okruhu, ten film, tak to prostě udělalo jako velkou rejhu, jako to tam prostě jako zůstalo. A zajímalo by mě to z vašeho pohledu, jako kdy jste přestal být ten stěhovák z těch Samotářů? No, těžko říct, jako v mém životě to taky udělalo velkou rejhu, ale já jsem byl uprostřed toho, že jo, jako a ten dopad té věci, vlastně mi to mile překvapilo, že se z toho stal kultovní film takovejhle. To jsem jako nečekal, já jsem věřil, že bude dobrý a cítili jsme to nějak už. Já nevím, jestli jste viděl na sociálních sítích našich jenom po jedné první upoutávce, kterou jsme dávali, tak tam se zvrhly stovky komentářů jako citací z toho filmu. Jo, neviděl. No, tak to je jako to úžasná reakce. To potvrzuje tu věc, že to nějakým způsobem takhle ta společnost přijala hezky. Dá se říct, že vám ten film změnil život? Bezpečně. Jako já jsem vlastně strašně toužil dělat tu práci, kterou dělám. A do té doby, než se natočili Samotáři a než měli ten ohlas, tak jsem jako strašně jako těžko tu práci scháněl a vlastně hrozně jsem furt na něco čekal a něco jsem tak jako vytvářel jinýho, než vlastně to, že bych mohl dělat jako ty filmy. A po Samotářích se to změnilo vlastně v úplně jako jiný model, že jsem si najednou mohl začít vybírat, co mě víc přitahuje, co si chci vyzkoušet a vlastně za to vděčím tomu filmu. Docela by mě zajímalo, jestli v momentě, kdy jste to natáčeli, zvlášť takovýmhle způsobem, jaký jste popisoval, tak jestli jako už v tu chvíli bylo jasný, že jako točíte něco, co se potom stane jako jedním z filmů, který jako výpovědí o minimálně části 90. let. Ne, v tu chvíli to byl dost jako takový skok po hlavě ze skály vlastně, protože, ale já jsem k tomu jako přistupoval vlastně hrozně zodpovědně, jo. Už jenom to. Já se omlouvám, jeden z diváků to spočítal, že si v tom filmu potáhnete 37krát, takže... No tak to je jenom v těch záběrech, které se ještě střihali, pak je tam ještě spousta záběrů, které se do filmu nedostali a pak je tam ještě spousta přípravné práce na tom filmu. Jasně. Takže to je takhle. No. Já si pamatuju, že vlastně ten první natáčecí den, ten David se mnou tu dohodu vlastně chtěl upravit. Mm-hmm. A říká, takhle to nejde, protože jako já jsem ti říkal, že ty nesmíš dát zaholit nikomu ze štábu. Jako, a samozřejmě to nešlo, protože přišel ten rekvizitář a řekl, tak když už jsem ti to ubalil, tak mi dáš taky. Ne? A jsem říkal, si dej, v tom tam byl osvětlovač a říkal, hele, tomu si dal, dej mi taky. A ten večer končil právě tou scénou, co jste tu jsem natáčel, jak vylezu od toho auta a to mě museli namalovat čáru takhle na zemi, abych šel na kameru, protože on říkal, on furt chodí mimo tu kameru, říkal Richard, že říká kamera, on říká, proč nejde na ten objektiv, jakože. No a takže jsme museli tu dohodu s Davidem tehdy upravit, že David říkal, od téhle chvíle nesmíš nejenže jako dát zahulit nikomu ze štábu. A ty jsi si říkal, a teď mi to zakáže i kouřit jako mě. Jasně. On říkal, ale především nesmíš dát zahulit mě, říkal David. Jako, takže vlastně ten první den se všechno ukázalo a pak jsme byli ukázněnější.